Strana 60, cvičení 1, přečteme si zadání. Rozhodněte, zda je na obrázku síť kvádru. Prohlížím si úlohu A, ten, tuto síť, co je to vlastně síť kvádru? Síť kvádru je rozložený kvádr, tak já se teďka pokusím ten kvádr zase z té sítě složit. Tak, začnu touto stěnou, tak pokusím se to složit pomocí náčrtku. To bude taková spodní. No a teď k tomu zvednu tyhle dvě boční, tak takhle ze předu, to je tahle a tady ze zadu, to je tahle. Teď k tomu zvednu ještě tyhle ty dvě boční, takže tady, to byla tato, a tady, to byla tato stěna. No a když to takhle přiklopím, tak jsem použil tuto stěnu. Ano, složil jsem z této sítě kvádr, takže tady vybírám, ano, toto je síť kvádru. Dívám se na úlohu B. Tak to vypadá podobně, jenom tady ta stěna je přesunuta. No, stejně to složíme. Začnu tady u té stěny. Dám ji do spod. A zvednu tyto dvě boční. Začnu načrtávat odzadu, to byla tato stěna a teď tuto tady ze Tak, teďka zvednu tuto boční stěnu, na ní přiklopím z vrchu tuto stěnu a tady zprava dodám ještě tu poslední malou stěnu. I z této sítě lze složit kvádr, takže toto jsou dvě sítě kvádru, mám pravdu? Ano, tak, jdu dál. No, a tady už na první pohled si myslím, že to je síť kvádru, protože když použiju tady do, do spodu. Tyhle ty zvednu jako boční. A touhle přiklopy to už ani načrtávat nebudu. Ale tady u toho D, tady mám jisté pochybnosti. Tady se mi nelíbí to. Tady ta stěna, kdyby byla tady, tak by to asi šlo. No, koukejte se. Vemu tohle za, sten, za tu spodní stěnu. Tak. Teďka ty boční zleva a zprava. A teďka tady mám vlastně zadní. No a když bych tady na to přiklopil tuhle tu, tak mi to dá jenom semhle hlesem takhle. A můžu to přiklopit ještě touhle. Tyhle ty dvě Stěny jdou přes sebe a tady ze předu. Bych měl místo. Byla by to spíš taková zásuvka. Ne. Tohle to není síť kvádru, nebo síť, s kterou bych, mohl, s které bych mohl složit celý kvádr. Bude mě tam chybět jedna stěna. Je to tak? Je to tak. Takže v tomto cvičení jsme si procvičili síť kvádru.